Takže nazdar lidi, já jsem Dave a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme po dlouhé době Euro Truck Simulator a dneska si ukážeme novinku v podobě elektrického tahače Renault T-E-Tech. Doufám, že to říkám dobře. Není dostupný k zakoupení ve hře, ale je dostupný v rámci rychlé jízdy nebo rychlé zakázky teda. V prvé řadě bych chtěl teda ukázat i tady ten nový user interface v té hře. Můžeme se to teďka tady tak jako trošičku prohlídnout. Máme tady teda předělaný kompletto UI, to znamená, máme tady takhle hned jízdu, můžeme se dostat zpátky za volant. Tady máme takhle kartu zakázky, navigace, mapa světa, rychlé cestování, konvoje, kariéra, společnost, služby, ojeté tahače, prodejci tahačů, to je prostě fakt, jako vypadá to hodně dobře, je to hodně přepracovaný. Tady tvá domovská schránka, je to jak kdyby nějaká prostě aplikace, internetová stránka nebo něco takového, simuluje to právě jakoby tu internetovou stránku. Tady máme takhle nabídku, ještě takovou, že můžeme být podle mě třeba v navigaci a rovnou se potom zase překliknout třeba do konvojů. Jasně, online prostředí, to dobře asi nechcem, ale třeba do správy tahačů. Jo, úplně prostě jednoduše, tady mám nějaký svoje tahače, který jsem zkoušel a nebo vlastnil. Každopádně, když jdeme teda do prodejci tahačů, do Renaultu, já tady mám tady tuhle prodejnu, tak jak můžete vidět, žádnej elektrický tahač tady není. Pochopil jsem teda, že ještě teda se podívám dobře do konfigurace, že by to bylo v rámci motoru, ale ne, není, jsou tady jenom normální motory pro ten Renault. Takže je to jenom v rámci speciální akce, která teda je jenom pomocí rychlé zakázky dostupná. A teda těch Renaultů tady ani není moc. Jo, musíte si tady zaprvé takhle vlevo vybrat ten filtr tahačů, takže my chceme Renault. A já když to tady takhle překlikávám, tak nikde ten Renault nevidím. Poznáte ho úplně jednoduše, já už teďka vím, kde se nacházíte, takže já se tam rovnou překliknu. Poznáte ho úplně velmi jednoduše, je tady u něho tady ta modrá ikonka toho blesku, což značí, že to je elektrická verze toho tahače. Jak můžete vidět, tak se to jmenuje Renault E-Tech T-Sleeper. Těch variant kabin a tak dále bude tady asi víc, ale teďka reálně je to jediná konfigurace, jediný elektrický Renault, který já tady mám na výběr. Bohužel víc jich tady prostě nemám. Takže my si samozřejmě vybereme tady tuhle zakázku. Jak můžete vidět, pojedeme z Barcelony do Sassari. Je to po silnici jenom 58 km, takže je to fakt jako úplně kraťoulinká zakázka. Povezeme použité plasty, 3 tuny, takže to nic není. Ale máme tady ten Renault na vyzkoušení. Já jsem říkal, že ho vám jako představím tady v tomhle videjku. Ukážeme si, jak to vypadá jezdit s elektrickým tahačem. Je to první elektrický tahač v Euro Truck Simulatoru 2. Jak můžeme teda vidět, takhle tady vypadá, takhle to vypadá. Je to vlastně ten nový Renault T po faceliftu, akorát je to teda v té elektrické verzi. Poznáme to hlavně pomocí té přední masky, ta je víc taková probarvenější, nejsou tam takový plasty. Nápis E-Tech tam dole a jinak tady Renault Trucks. Jinak ten tahač jako vypadá samozřejmě podobně, tady nemáme teda z boku nádrže palivový, ale máme tady baterie. Jo, jinak prostě ten tahač vypadá úplně normálně, není to žádná taková ta šílenost, jak je třeba u Tesly. Tak já se teď musím trošku zorientovat v tom ovládání, protože už jsem to fakt dlouho nehrál. Tak, tady můžeme vidět kabinu, zase nápis Renault Trucks E-Tech. A jinak je to prostě standardní tahač. Myslím, že ten volant je lehce jiný, protože ten Renault po faceliftu, co si ho pamatuju, neměl takový volant. A i to logo je tady nový, Renault asi teda začal používat nějaký nový logo. Já si jenom v rychlosti teda přizpůsobím trošku sedadlo, já mám rád, když sedím takhle dál. Nebo teda bych si spíš mohl
takhle to FOV trošku upravit a ten volant si dám takhle trošku nahoru. Tak, já si myslím, že paráda. Jo, já myslím, že paráda. Takže takhle teda vypadá ta nová kabina. Schválně zajímá, jak se to teda bude chovat. Počkat, aby jsme ještě viděli na ten displej. Je pravda, že bych si ten volant asi měl dát, ale dolů takhle, ať vidíme na ten displej kompletně. Takže zkusíme si teda probudit ten tahač. Takhle jsem ještě nezapnul motor. Já teda fakt nevím, jak to funguje. Jdu s tím úplně poprvé, jo. Takže teďka bych měl nastartovat. Aha. Když túruju prostě ten tahač, tak to zní takhle. Zajímavé. A teď jenom přemýšlím, já jsem totiž zapl elektroniku. Já vám to tady ukážu tady na volantu. Já tady mám jedno tlačítko na elektroniku. Jo, a to nic nedělá. Pak teda ještě mám na startování jedno tlačítko. A to mě jakoby ten tahač zaktivuje. OK. Dobře. Tak. Já si ta odbrzdím, dám si tam jízdu vpřed, co to po mně chce, máte zataženou ruční brzdu, sorry. Tyjo, to je divný, ale zároveň je to takový hustý, nedokážu to vůbec popsat. A já bych si tam nějak chtěl na ten displej hodit, ale navigaci, nebo jako tady nemám navigaci. Tyjo, to je divný. Proč to teďka? Aha, nevím, nějak to nechtělo jet. Ty brzdy jsou takový zvláštní. Ono to asi, jo, tam máme nějaký čistící vozidlo, tak asi můžu vyrazit. A ono to simuluje, pomocí zvuku to já poznám, teda ono to jakoby simuluje i nějaký řazení a tam mám i nějaký stupně A4, A1, takže ono to asi má nějaký stupně převodový. Já teda nevím vůbec, jak si mám přepnout tam ten panel, ten display. Bohužel fakt nevím, takže já si tady zapnu mapku. Tady máme, tady jezdí vlak takhle uprostřed kruháče. Takže já teď tady cinká přejezd, to je docela hustý teda. Třeba ho potkáme. Je to teda extrémně zvláštní. Jo, a když prostě pustím plyn, tak žádná rekuperace tady není. Moc netuším, co znamená tam ta oranžová barva napravo, co tam tak jako problikává. To fakt netuším. Ale je to takový strašně fakt tichý. To je prostě budoucnost, no. Tak, teď se tady připojit na tu hlavní. Trošku si pak asi na nějaké dálnici, až najdeme na dálnici, tak si vyzkouším akceleraci. Ta by samozřejmě mohla být hodně zajímavá. No to má určitě i nějaký asistenty. A celkově i ta navigace je pěkně teďka taková přehlednější, taková líp přiblížená, nedokážu to popsat. Máme tady nějaký hlídání rychlosti a i, ale to už tam možná bylo i v tom minulým. No možná tady rekuperace funguje, jo. Aha, takže rekuperace tady funguje. Já ti zmáčknu brzdový pedál, chvilku se nic neděje a pak to začíná tak, jak kdyby zpomalovat, je tam takový cuknutí, cítím prostě. OK. Ale jo, vypadá to zajímavě. No nic, takže najedeme tady na dálnici a zkusíme si nějaký to zrychleníčko, takže tady pak zastavíme. Před sebou máme docela volno, takže já bych tady zastavil. A zkusím na to prostě šlápnout, co to udělá. To je asi, já už asi vím, co to je. Jo, jak mě to tam bliká, žlutě.
Jo, když jedou auta, to znamená to hlídání mrtvýho úhlu. Teďka, když projede auto, no jasně, jo, tak to je dobrý. Tak jo, tak jdeme na to, já teda na to šlápnu. Aha, nevím proč... Tyjo, proč to najede? Já to zkusím znovu zařadit. Vůbec nevím, proč to nejelo. Ale teda to zrychlení je... Jako odpovídá to tomu. Samozřejmě ve vyšších rychlostech už to taková palba není, ale mohli jste vidět do těch 30, do 40, tyjo, tak to zrychlilo jako dost solidně. Tak já už tady opět sjíždím, protože my jedeme jenom tady do toho přístaviště. A budeme tady najíždět na trajekt, tady můžete vidět asi další Renault E-Tech. Ne, to je normální Renault, ok. Počkej. Kam jedu? Já jdu tady doleva, ok. V těch nižších rychlostech to má prostě úplně takovej krásný odpich. Ještě si to když tak... No, tady před tou zatáčku asi moc ne, ale... Jo, když na to šlápnu... Tyjo, to má... To je hodně zajímavý, do těch 30... CCA. Tak to teda funguje fakt zajímavě. Jinak teda v barcelonském přístavu jsem ještě taky nebyl. A vypadá to tady jako dost zajímavě. Upřímně nevím, co všechno se změnilo v těch nejnovějších verzích. Protože už jsem fakt dlouho nehrál. Tohle je trošku blbý teda ten asistent, protože ono to bere a jízdí. Ale to třeba opravijou. Už jsem to fakt dlouho nehrál. Vím, že ve Švédsku je dokonalá kopie toho Scania Democentra. Toho takového testovacího centra, když si jedete vybrat novej truck, nebo se tam třeba představujou nový Scania pro veřejnost, takže tam bychom se mohli někdy taky podívat. Já tady teda odbočím do toho přístavu a tady už máme loďku našu. Bude to fakt kraťoučká jízda, ale spíše to o tom, že si dneska jenom ukážeme, jak vypadá v Euro Truck Simulatoru vůbec první elektrický tahač. A teďka díky tomu, že to je tak tichý všechno, tak prostě fakt slyšíte daleko víc ty okolní zvuky. A taky je zvláštní, že já prostě vypnu motor a vůbec nic, jako nepřestane to být nějaký jako jiný, jo. Tak, my jedeme semka, do Porto Torres. Tak, máme tady trošku, už máme skoro noc. Tak, aktivuju si tahač, už to není ani nastartování, ale spíš aktivace. Si zapnu světla. Oh, nemám zařazený, ok. My se na to můžeme podívat i takhle zvenku. A teď už nepamatuju, jaký to jsou tlačítka. Máme tady samozřejmě ty dynamický blinkry, které byly už na tom faceliftovaném Renaultu T. To se mně vždycky líbilo. Vypadá to dobře. Celkově ten Renault jako se polepšil, co se týče designu u kamionů. Ale i těch osobáků taky. Už to nejsou tak škaredý auta, jak bývaly. Tak, ale já bych měl asi tady takhle, no, asi ne. Asi teď jedu jakoby proti směrem, sorry kámo. Celkově má být zlepšená optimalizace. Já se teď dívám. Mně to jede tady aktuálně nějakých 108, 116 FPS. OK, tak díky. Tyjo, to byl teď odpich. Ale je teda nutný poznamenat, že já to hraju na rozlišení 2K a ještě to natáčím, takže to taky nějaký výkon samozřejmě zabere. Mám dva monitory. Takže kdybych to hrál na Full HD, tak si myslím, že mám lepší FPSka. Já to ještě, teď to nebudu vypínat, kašlu na to. Tak, dobrý.
Akorát já nevím, jak se teda přepíná ten panel, ale ten panel je teda zajímavý. Máte tam vlastně všechny informace o vaší spotřebě té elektrické energie. Průměr tam vidím, průměrnou spotřebu nějakých, prostě máme 100 kWh. 100 kWh. To je na 100 km, by to mělo být normálně 100 kWh na 100 km. Říkám to asi dobře. Schválně mě napište do komentářů, co si myslíte o elektromobilech celkově. Za mě je to takový... Mám vždycky z toho takový smíšený pocity prostě, no. Samozřejmě to nevnímám jako něco, co má zachránit planetu. To si zase nemyslím, protože jsou spory o tom, kde ta elektrická energie se bere, že jo. Že to taky není úplně ekologický a tak dále. To, jak se v dnešní době vyrábí ta elektrická energie. Na druhou stranu nějaký ty lokální emise, hlavně ve větších městech, to prostě snižuje, takže zase to není úplně špatný. Mně se třeba strašně líbí Tesly, jo. To jako musím říct, že se mi fakt líbí. A ve městě na nějaký dojíždění mít prostě nějaký elektrický auto si myslím, že není vůbec k zahození. Elektrický kamiony, to si myslím, že je ještě otázka daleké budoucnosti, protože samozřejmě tam ten dojezd je dost limitovaný a dojezd je samozřejmě u dálkové přepravy dost podstatný. Na druhou stranu nějaký ty kratší trasy, nějaká lokální přeprava, tak to si myslím zase, že ta elektrika tam je docela dobrá. Tak, můžeme to ještě rozjet, máme to už jenom 7 km do konce. Takže úplná paráda. Aspoň jsme si ukázali i jak to tady vypadá v noci. Jo, celkově, když se podíváme po té kabině. Kabina hezky prostě prosvětlená. Asi ten trak je ještě v nějakým stádiu vývoji, protože není dostupný teda přes normální ten obchod tahačů. Jak jsme si ukazovali. Takže určitě tam ten vývoj ještě nějakým způsobem probíhá a věřím tomu, že až bude dostupný, tak to bude fakt jako solidní prostě kamion, ze kterým můžete úplně standardně jezdit. A bude tam samozřejmě množství výbavy, kterou si můžete dokonfigurovat. A tak dále, jak to známe prostě z dnešních modelů aktuálních, které jsou teďka ve hře. Ale teda fakt je to tichoučký, je to prostě brutální. Ale celkově je to takový prostě, že nedá se s tím úplně zas tak plynule jezdit, se mně zdá. Nebo dá určitě, ale musí se to prostě člověk naučit, musí si na to zvyknout. Protože fakt to zrychlení jako, to je brutální, ale i ta brzda, protože tam je to nějak prostě v kombinaci s tou rekuperací, takže to asi není jen tak. No nic, každopádně my teda vypneme světla, dobře, asi necháme jenom takový parkovačky, vypnu trak a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle krátký video z ETS 2 líbilo. Doufám, že se vám líbí i tenhle nový elektrický tahač Renault E-Tech T. Určitě se můžete těšit na více videí z Euro Truck Simulatoru 2. Jak jsem už v minulosti oznamoval, tak jsem jakoby ukončil tu svou kariéru, kterou jsem začínal v ETS 2, protože mě to přišlo, že to měl takový hodně pomalej vývoj na to, jak často jsem to natáčel. Takže teďka spíš mám takový individuální trasy, takže pokud byste měli nějaký tip, odkud a kam a s čím popřípadě, s jakým tahačem mám jet, tak to napište dolů do komentářů a já se již tak budu inspirovat. Tak jo, takže ještě jednou děkuju za sledování a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.